desítky let výzkumu, stovky misí, nezdary i skvělé úspěchy. Lidstvo najde způsob, jak cestovat mezi hvězdami. Vydejte se na neuvěřitelnou cestu, která vás provede minulostí i současností NASA. Lidé vždy vzhlíželi k nebesům a toužili se vydat dál. NASA. Cesty ke hvězdám. V pátek ve 20 hodin na CS History.